Zdravím vás tady Firetide a vítám vás u WWE 2K14 Press Start, jistě, a můžeme jít na kampaň, chci to ukládat na hard drive. Ano. Attention, custom superstar, custom arena and custom championship are dependent on the WWE 2K14 save game data, ok. No shit, Sherlock. Teda čekal jsem, že to bude rychlejší. Čekal jsem, že jako smášnu se. Aha, výborně. Takže můžeme jít na to. 30 let WrestleMania. Singleplayerová kampaň. WrestleMania. WrestleMania. One man had a vision. Vincent McMahon. Began here. Welcome to the greatest sports entertainment spectacular of all time. And it would change our world. Hulk Hogan. Welcome to WrestleMania. As the vision grew. Ježišmarja, Warrior. This place has gone crazy. History has been made. Stood in awe. The irresistible force meeting the immovable object. Held on to our seats. The eyes of the world are on this match tonight. And gave up our hearts. The boyhood dream has come true. We watched with utter disbelief. What did we just see? What did we just see? Stunned silence and sheer amazement. Stone Cold! Stone Cold! The Austin era has begun. The immortal Undertaker streak continues. But above all, no, a taky bude pokračovat. And enriched by the vision. The emotion, the pageantry, the history, the greatest entertainment extravaganza of all time. The world has witnessed the greatest moments in entertainment history. The lights are on bright. Careers are going to be made. Legends are going to be created. Center stage at WrestleMania. Welcome to WrestleMania. Tak a v prvé řadě subtitles on, omlouvám se. Krev on, autosave on, voice, ten necháme, že jo, tam můžou být nějaký ty keci, co byly i puf, jakože originální, takže Hulkmania runs wild. WrestleMania Andre the Giant vs. Big John Studd, 31. března od 1985, první WrestleMania, Body Slam Challenge. Big John Studd dlouho tvrdil, že je ten skutečný Giant v WWE, WWF tenkrát. Giant, který nikdy nemůže být body slammed. Byl manažerem jeho, byl Bobby the Brian Heenan. A během televizního utkání Big John Studd jako ostříhal André the Giantovi vlasy. André jako pomstu, jako vsadil celou svou kariéru a přijmul výzvu Studda v 15 000 Body Slam Challenge na WrestleMania. Body Slam, Big John Studd in the ring, win the match in under 6 minutes, dobře. První WrestleMania. Ready. A to je ještě ta klasická grafika. Bez hudby ještě, no. However, if Andre the Giant is body slammed, he must re-clear. Introducing first, from Los Angeles, California, weighing 367 pounds, Big John Studd. Big John Studd putting up $15,000 of his own money to prove a point. To send a clear message that there's only room for one giant. Tak bude mít André ty vlasy, nebo ne? Jako asi by neměl mít, když mě ostříhal. Láska si už nedorostlý, že jo? A teď tady bude francouzský wrestler. Oui.
který už bohužel také není mezi námi, 20 let už není mezi námi. Andre the Giant v Grenoblu. A má vlastně očivně. WWE fans around the world may be getting their last look at Andre the Giant. Seems like a lopsided bet to me, King. I mean, $15,000 against a man's career. Well, Andre was willing to do it. He feels confident that he can slam Big John Studd. A on očividně hudbu má. Tak možná buď to byl bug, nebo on neměl žádnou hudbu, anebo prostě, že mu ji dali, no. Pochu ti ukážu. Stříhat vlasy Francouzovi. No. Ještě abych si vzpomenul na ovládání. Takový typ, jako nebylo by to úplně špatný, a jak já zhruba vím. Snad nebudu taková lama jako v prvních partech 13. Move, strike, grapple, Irish whip, reverse. Jasnačka. Damage your opponent to critical health, then press A, front face lock. Aha, dobře. Tak pojď. A všimněte si, jak je to jak je ta kvalita toho obrazu podobná zhruba tomu, co byla tenkrát. Ty parchante. Reverse bitch. Do rohu. No to jsem úplně nechtěl, ale tak... Oh, aha, dobře, já myslel, že bude submission. Do rohu. Jo, takhle se utíká. Boom. Přesně tak. Ty parchante, to jsem nečekal. Reverse beach. To se mi vždycky líbí, jak musíš duch, jo. Hop, a na druhou stranu. Ťuk. Zvedej se. Jo, jsi zvedl sám, dobře. Ale signature, super. Vedej se. Signature move. Ťuk. A máme tu finisher. Loket. Vedej se. Ale co to bylo? Ne, sakra. Auweis, to by mu docela asi bolelo, čověče. Vzhledem k tomu, že tohle se asi moc nasimulovat nedá, no. To prostě musíš vydržet, no. Ale Farady to přece není, bli. Hoď ho do toho rohu. Zvedni ho. Ale, vedni ho. Ne, tak ho otoč, dobře. A hoď ho tam. Boom. Full moderate, jo. Tak co, budeš mi střílat vlasy příště, ho? Je to tu. Big Body Slam Challenge. Nazdar. 15 000, děkuji. Brno, Czech Republic, děkuji. To nebylo o penězích. To bylo o té výzvě. O té pomstě. WrestleMania 1985.
Tady jsem si odemčel Big John Studd. Jo, už WrestleMania Arena a Andre the Giant. Jo, já jsem mohl dát takhle. WrestleMania 2, Hulk Hogan vs King Kong Bundy. 7. dubna 1986 Los Angeles WWF Championship Steel Cage. 2. listopadu 1985, jako v epizodě z 2. listopadu 1985 Saturday Night's Main Event Hulk Hogan se spojil s Andre the Giantem a zvítězili nad King Kong Bundy a Big John Studdem. 1. března 1986 během závěru zápasu o titul WWF Bundy běhl do ringu a s pomocí Dona Muráka, to nevím jak se vyslovuje, jako spustili útok 2 versus 1 na Hogana a několikrát zničili Hogana pomocí chvatu Avalanche kolem Splash. Hogan utrpěl několik zlomených žeber. S tím, že jak myslel na pomstu, Hogan se rozhodl ignorovat rady svých doktorů a přijmul Bundyho nabídku na zápas, který by se uskutečnil uvnitř Steel Cage na WrestleMania 2. Všimněte si, že se to snažím překládat rovnou a ne až zpětně pomocí titulku. Takže Body Slam Bundy, když má Critical a Escape Over the Cage Wall. Dobře. Takže první Hogan. WWF Championship, god damn it. From Atlantic City, New Jersey, weighing 468 pounds, King Kong Bundy. Bundy. A teď jeho oponent. Jedna z legend. Všichni jsou legendy, ale tohle je jedna z těch největších tváří, že jo. Let me tell you something, brother! Hogan! WWF Champion. Hulkamania. Bude trhat tričko, doufám. Bude trhat? Takže zápas o titul WWF. Budu říkat F, protože to bylo F. Kurník šopa. Ale to nevadí, důležité je, že tam je ten titul. Je to on? Ano. A real American. And this is going to be a tremendous title match. And there it is. That's what we're here for. Tak pojď, Bundy. Nejprve jsem s tebou flákl o zem. LB, Climb Cage, X nebo A, dobře. Jo, face, to vím. Tak pojď. Boom, DDT. Pojď do rohu. Pojď na... sakra. Nic takovýho. Boom. Zvedni se. Zvedni se, já s tebou zase žduchu. DDT. Pojď do rohu.
chci s tebou něco provést. To jsem nechtěl úplně, ale tak nevadí. Já jsem ho chtěl zvednout nahoru, že jo? No a co? On to přece zvládne, ne? Teď si jim takhle bouchnu. Dám mu loket. Dám mu neckbreaker. O, to pane rozhodčí. Ne do mých houských koulí. Hougenských koulí spíš, no. No to si píš, že to je nebezpečný, boom. Sakra. Nic takovýho. Sakra, já si nepamatuju, co byl signature člověče toho Hugena. Jo, dobrý. Boom. Ale já nejsem hotov s tebou, Bundy. Moje žebra jsou totiž cena. Kuš. Ale ne. Jo, budeš pozovat, jo? Tak zkoušej tohle pozovat, chlapečku. Parchant. Too fast, sakra. A u moje záda. Jo, tak budeš pozovat, kámo. Tu máš za to. Ty tvoje pózy. Boom. Přesně na kolínko. To jsem úplně nechtěl, ale jak nevadí. Neckbreaker. Ještě jedno. Body slam. Ne. A jo, na to jsem se zapomněl. Sakra. Kuš. To jsem zapomněl, to musím mačkat. Signature. Au. Je pravda, že s tímhle jsem měl největší potíže, že jo, tady. Dáme si leg drop. Zoom. To bych mohl dát. Escape. Ahoj, Bundy. Papa, užij si to v té kleci. Hogan sles, no proto. Hogan. A vlezeme zpátky. What a match! No teda jo, to jsem ho totálně rozbil. Teda.
A tím končí WrestleMania číslo 2. Takže Bobby Heenan. Jo, on loaduje teď ještě. King Kong Bundy. WrestleMania 2 Arena a Hogan. Aha, Savage. Macho Man Randy Savage, Continental Heavyweight Champion, was in a state of shock when Ricky the Dragon Steamboat came back. Steamboat returning to the ring after suffering a crushed larynx. But this time, in front of the largest audience in the world, I will not only embarrass you, not only pin you with the 1-2-3 count, but I'm gonna put you out for good. The day has finally come. We have reached our moment. We clash like two titans, but there will only be one winner. Macho Man and the Dragon would settle their differences in the ring at WrestleMania 3, but this was not the only heated rivalry going into the big event. WrestleMania 3, the biggest main event of all time. The heavyweight champion of the world, Hulk Hogan, and the challenger, Hulk's former friend, Andre the Giant. When I saw him out there with Bobby the Weasel Heenan, I knew he was different. I'm there for one reason, to challenge you for a world championship match in the WrestleMania. You can't believe it? Maybe you'll believe this, Hogan. When you tore my shirt off, man, when you tore the cross, you tore the heart and soul out of all the little hulksters, man. Believe me, WrestleMania 3 will be your last lesson. Bon voyage. Bon voyage, Hogan. Oui. Takže Ricky Steamboat versus Macho Man 29. března 1987 Pontiac Miami WWF interkontinentální šampion titul. 3. ledna 1989 v Saturday Night's Main Event Steamboat se vrátil po svém zranění a zabránil Savageovi v útoku na George Animal Steela, jak to udělal před 2 měsíci právě Steamboatovi, že jo, jo. Neuvěřitelně klidný Savage měl pro Steamboata malý respekt a jako neustále ho provokoval v sérii rozhovorů, ale nota klidičky, sérii v rozhovoru až do data jejich zápasu o interkontinentální šampionát na WrestleMania číslo 3. Takže mám udělat WrestleMania moment, hidden objective a win by pinfall. Nebo submission. Making his way down the runway, the reigning intercontinental champion, the Macho Man. Macho Man. Randy Savage. Ooh, yeah. Ne, já to tak neumím. Ale je nutno označit, že ta hroba vypadá úžasně. Savage. A jeho soupeř Ricky Steamboat. The Dragon. Sejmu tě, Macho Mane, sejmu tě, no to zkus, sejmu tě, vole. Ta tvoje Elizabeth tě nepozná, v WrestleMania 3, chápeš, sejmu tě.
Musíme to trošku, že jo? Trošku rozproudit tu krev. Neboť za chvilku tady bude trošku i stříkat kolem nás, ale to přebíhám. Za koho půjdu, za Macho Mana nebo za Rickyho? Já nemám tušení, kdo vyhrál totiž, takže... To i já jsem byl na houbách v téhle době ještě, takže... Nehledě na to, že jsem to vůbec nemohl ani sledovat, že? Tak pojď. WrestleMania moment, jasně. Objectives may require you to use abilities. Aha. Ale chci jednu věc ještě se podívat, jo. Aha, tady to není, dobře. Tak pojď, vole, Macho, au. Je moje ruka. Too fast, my... Jo, Macho Man? Ha? Uvidíme, kdo tady bude pózovat. Tu máš. Loket. No, Macho Man, ha? Ha? Boom. No, Macho Man, ha? Rozhodčí, zalazíš. Tu máš. Jo, dobrý. Super. Aha. Jo. Ha? Kdy umím pózovat? Hele, dívej. Hej, taky to umím. Bum, přesně tak. No, Macho, co? To nebude už. Yeah, to bude spíš. To jsem nechtěl. Jo? Tak jo. Vedni se. Dobře. Ale netuším, co může být finisher. Čekejte, možná zvechu? Ne? Já jsem o něj přišel, mám pocit. Ne, nepřišel. Ne, dobře. WrestleMania X. Vedle! Critical damage, dobře. Sakra. Cože? Bulbašoj! Au. The Russian leg sweep, da. Cuf. Au. Haha. Russian leg sweep, da. Ježišmarja! Sakra. Signature my ass. Sakra, jak... Ne! Au. Víte co, já se podívám, to bude možná nejlepší.
Ne. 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 Hm. Dobře, já to budu se přijít. Au. Takže už se víš, že třeba vím, ale Urkyho... Do prkna. Ho? A je. A je. Ne, ne, rozhodčí nic. Rozhodčí je mrtvej. Aha. Randy Macho Man said, "Here's the pin." Two. Ne. Somehow, some way, he kicks out and the head scissors locked in. He missed. Ow, the fist connects. Watch it. Surprise, cocksucker. Dobře, no, já mám dva finiše. Raz, dva, tři. Haha, bez finisheru, oops. Takže nevím, jak ho udělat. Ale na to už se historie ptát nebude. Randy Savage is dead. Ooh, yeah. Takže Miss Elizabeth odemčena. Ricky Steamboat. Interkontinentální. Já už jsem myslel achievement. Titul. A Randy Savage Macho Man. Next event. Já. Hulk Hogan vs. Andre the Giant. Pepičku. Měl se Andre the Giant 29. března 1989. Grapple Andre by the ring steps. Hidden objective, hidden objective, hidden objective. Tak co je teď tohle první? Co je z toho první sakra? No asi tohle. Během podepisování kontraktu pro WrestleMania 3 bylo jasné, že Hogan a že přátelství Hogana a Andreho je u konce a jejich zápas bude tou největší výzvou, kterou kdy jakákoliv superstar podstoupila. Hulk Hogan vs. Andre the Giant pro o titul WWE na WrestleMania 3 byl podepsán a svět sledoval, jak tyto dvě legendy spolu budou zápasit před 93 tisícemi a 183 fanoušky. A jo, takže tohle byl asi začátek. Zrada Hulka Hogana od Andreho the Giant začala, když Hogan prezentoval trofej on Piper Speed for being the... Jo, jako trofej na Piper Speed, když byl šampionem už WWE po 3 roky Andre. Andrému byla předložena daleko menší cena, aby jako se ocenil jeho 15 let trvající jako jeho 15 let trvající série neporazitelnosti. Andre, když vzhledem k tomu, že se cítil podveden nebo jako že není respektován, odešel z té ceremonie během toho, co Hogan mluvil. André o několik týdnů později šokoval svět, když se vrátil na Piper Speed s Bobby the Brian Heenanem. Heenan oznámil, že bude Andrého nový manažer a vyzval Hogana k titulovému zápasu na WrestleMania číslo 3. Hogan stál v šoku,
Jo, Hogan jako byl zmrazen v šoku, když André mu roztrhl to jeho tričko a ten jako náhrdelník na šampionově hrudi, co jsme viděli v tom videu. A to je, že během podepisování bla bla bla. Létají na mě odpadky. I když je pravda, že já jsem za Hogana, takže spíš na Andreho létají odpadky. André the Giant. Brainwashed. Don't you feel that in a 15-year illustrious career that he should be granted one shot at the title? King, the man number one, never asked for a title match. And number two, never wanted a title match. Never wanted it. Well, to your knowledge, and it's wrong, he's got a title match tonight. On byl fakt tak vysoký. Hulkamania, brother. Let me tell you something, brother. Ne. Není to ono. Není to ten originál. Tak pojď, André. Ti natrhnu tu tvoji francouzskou prdel. Vidíš, že má Paříž kanalizaci, chlapče. Ano, je to ten titul rozhodčí, prosím tě, už vypadni. Vypadni z cesty. Ale to je heavyweight titul. I'm gonna kick your ass, André. I'm gonna kill you, brother. Yes, I'm gonna kill you. Tak jdeme do toho. Sakra, teď nevím, co tam bylo napsaný. Au. Au, tak co? To nevím, no. Jo, dobrý. Ne, moje hlava. Auweis. Co děláš, můj lepce? No, to bude trošku horší toto. Too fast. Hm, tak au. Slightly smaller than Hogan's. Right. Then Bobby Heenan got in his ear, and before you knew it, Hogan's shirt and necklace were ripped off by Andre. Nech moje ruce na pokoji. A moje záda. Zatím. Tak. Teď začnu zase něco dělat já. No tak nebo ne, no. Always. Do prkna už. Bacha rozhodčí. Tu máš. Russian leg sweep. No to Soviet leg sweep v té době. Au, to jsem zrovna nechtěl, já jsem chtěl vylézt nahoru. DDT.
Tak já jdu dovnitř. Ona se teď odpočítává, blbec. Kuš. Neckbreaker. Tohle jsem chtěl. Boom, kladivo. Ne. Já jsem chtěl takhle ven. Jak přelezl. Vedej se. Říkám, zvedej se. Výborně. Ale tam nejsou ty schody najednou. Auaj, to mohlo docela bolet. Pokud to udělat trošku víc, tak to normálně to já bych lehl už asi. Ne. Hogan, to moc nevyšlo. Irish whip in the ring, complete the WrestleMania moment, dobře. Jo, André, budeš pozovat, nek DDT Beach. Comeback. Who, Hogan? Tak to jsem mohl spustit. Oh, shit. Au. Rychle, než se mi vyplýtla. Kuš. To je blbec. Hogane, kam skáčeš? Tak to by nemělo samozřejmě. Oj. To mělo být opačně. Jo, André? Oh shit. Na! Au. Hogan je mrtvej. Nic takovýho. Boom, boom, boom. I don't know how much more damage he can take. Výborně. Kolik je to? Moderate. Four. A jak mám ty sluchátka, tak mu nerozumím úplně. Au. Vedej se, Hogan. Six. Ne, Hogan. Seven. Dělej. Dovnitř. Uf. No, submission zrovna. Jo, to není submission, to je prostě jenom taková protahovačka. Blbě, že má finisher furt. Critical, výborně. Takže in the ring, dobře. Tak ho nejprve vyhodíme ven. Ho? X. Ha, vedle, noob. Boom. Bečko. Hogan se zvedl. Y. Oh, boom. Tuk. Raz. Dva. Tři. Here is your winner and still WWE
WWE champion, Hogan. Hogan, listen to the ovation. Hogan is truly a real American. What can I say? I'll give credit where credit is due. I never thought it could be done, JR. Never underestimate the ability of WWE champion Hulk Hogan. That's the first time in 15 years that Andre the Giant has ever been defeated. A teď zmizel z ringu, teleportoval pryč. Všechna práva vyhrazena. Takže Andre the Giant v WrestleMania 3 a 4. Bobby Heenan. Hulk Hogan. A WrestleMania Arena. Během main event v únoru 1988 Hulk Hogan a Andre the Giant měli svůj dlouho očekávaný rematch o titul WWE. A Teddy DiBiase. Tak ještě jednou, měli svůj dlouho očekávaný rematch. André vyhrál titul od Hogana s pomocí podplaceného rozhodčího. André potom prodal titul WWE milionovému million dollar man Teddy DiBiase mu jako za odměnu, že se aby se stal nejkratší dobu vládnoucí WWE šampion, když držel titul pouhých 47 vteřin. André odhalil, že plánuje si dát rok pauzu a poté že byl podplacen penězi DiBiase mu, kterému platil a čímž dokázal, že každý má svoji cenu pro Million Dollar Man. Může. Předsedající, jakože prezident WWE si však mu ten titul odebral WWE a rozhodl se uspořádat turnaj na WrestleMania 4 14 mužů. Turnaj nakonec viděl, zkrátka finále toho turnaje bylo, když Macho Man Randy Savage překonal DiBiaseho. Takže grapple DiBiase, hidden objective win by pinfall. A to bude poslední part, nebo poslední zápas tohoto dílu. Ty DiBiase! Já nevím, jak to dalo přeložit, million dollar man. Muž milionů dolarů. To zní divně, že jo? Teda já nevím, ale působí to, jak kdyby byl André v tom zápasu, a ne DiBiase. Zvlášť, když ještě leze do ringu, že jo? Proti ním Macho Man. No spíš proti němu teda. And his opponent, accompanied by Miss Elizabeth, Randy Macho Man Savage. Macho Man Randy Savage, making his way to the ring
would be lovely Miss Elizabeth. We're going to see history made here tonight as one of these two men will be crowned the undisputed WWE champion. Macho Man has got to be thinking about one thing and one thing only. Tonight, in the main event of WrestleMania 4, it's all or nothing. You can feel the tension right now. This is what it has all come down to. Savage and DiBiase for the WWE Championship. WWF Championship. Ale líbí se mi, že tam dali i tu grafiku starou, jo. Tak pojď DiBiase. Můžeš si možná koupit spoustu věcí, ale ne schopnosti. Až dostaneš na zadnici. Ooh, yeah. Au. Může to... Au. Ne, ne. Well, DiBiase is well rested and he has Andre the Giant in his corner. The deck is certainly stacked against the Macho Man. Andre beat Hogan for the WWE Championship 2 months ago. Něco ti předvedu. Jak se lítal. Ahoj. Comes down with a damaging elbow. Having the skill to pull that off has Ow. Vedle. Trošku, no. Sakra. Tu máš. Jo, ten moderej, taž damage, dobře. You have to think at some point that Andre is going to get involved. He has a direct. A zase to stejný úplně. Kuš. Everybody's got a price for the $1 million man, JR. Ty brďo. No ještě, že tak. To jsem nechtěl. To nevadí. Signature dělat nebudu. No. Tjuk. My million dollar balls. No skoč, chlapče. Tam bych moc neskákal. Hogan! Hogan! No, André. And here we go. Back into the ring. We know what this is. Signature. Tjuk. A teď pozor. Pozor. Ne, tam to ještě ne. Takhle. Děkuji. Tjuk. Vedle. Mimochodem, jestli si říkáte, že tohle přece dělá i CM Punk, tak ten to dělá po něm. Kuš. Ale vypadá blbě. Ne! Chlapče, no tak to si zkouši na někoho jinýho. Tak tam skoč. Já nevím, jak se to dělá. Oh man, look at how hard the million dollar man
Že skočíte jakoby proti provazům, že jo? Bude nějaký zpomalený člověče. je moc daleko. Tak ještě jednou tohle. Tak ještě jednou. A je. Oh. Zranil si loket, to snad ne. Ale tak to byl rope break. Tak jo, dobře Hogan, dobře. Úplně nenápadně, já nic. Jo. Já vůbec nic. Tak ještě jednou. Dobrý, díky. To jsem samozřejmě taky chtěl, že jo. To jsem samozřejmě taky chtěl, všechno jsem to chtěl. Au. Tak jo, uděláme to trošičku efektivněji. A teď? Jo! Raz, dva, tři. Elizabeth, dokázali jsme to. Dokázali jsme to. Randy, já jsem tak ráda. Díky, Hogan. Ty jsi to dokázal, Elizabeth. Ty jsi to dokázal. Ano, seš titul. Máš titul. Co se to děje, Randy? Takže Hogan, WrestleMania 4, Teddy Biasi, titul, arena a Randy Savage z WrestleMania číslo 4. What a difference a year makes. Mega power. No, a rok později šli do sebe. As the mega power team was formed, brother, the mania was a little bit ahead of the madness, man. Yeah, Hulk Hogan, I remember way back when the mega powers were bonded. Yeah. You made a lot of promises to the Macho Man, didn't you? Promises that you didn't keep. He made me believe that he was in my corner, Mean Gene, and he was ready to fight all odds. Macho Man Randy Savage went so far as to attack your Hulkamaniac. Oh yeah, he did more than just attack Hulkamaniac. Uff, to mohlo docela dost drsně bolet. He couldn't handle the pressure. You promised that Elizabeth would never be in a dangerous position. And who had to come in and
make that critical save. My Macho Man, Randy Savage, covering for Hogan again. Look, Hogan, I only come down to your matches when it's absolutely necessary. But you play by different rules. Yeah, you gotta get in your grandstanding and your hot dogging, don't you? Yeah, brother, you're a cheap shot artist. You were never in my corner. All I want from you is your best. When Hulkamania puts you down, I want the whole world to realize that I beat just your best. And what you're gonna do, Macho Man, when the whole world full of Hulkamaniacs destroy you? No, jenže to až příště.